Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u bleskových zpráv. Dnes máme 2. června 2020 a vy uslyšíte zprávy ze studia Kladno. V první části se podíváme do koronavirového světa, poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženky Weitingerové a v třetí části se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Tak tady máme ten koronavirový svět jako první. Nejdříve u nás doma, jak to vypadá. Celkem pozitivních od samého začátku pandemie, i když u nás to pandemie nebyla, je 9308 pozitivně testovaných případů. Nově přibylo 34 nových případů, což je docela málo a je to dobře. A aktuálně je nemocných 2345 občanů. Zemřelo u nás 321 lidí. Takže to je statistika. Samozřejmě pro ty, kteří to prožívali, je to trošku odlišná situace. Statistika je pouze pro ty, kteří v tom nebyli účastní. A tím pádem i někteří vlastně nevěří tomu, že tady nějaká koronavirová epidemie byla. Ono to chce používat zdravý rozum, stále být obezřetní a také se radovat z toho, že jsme se dostali z toho marazmu docela dobře. Dopadli jsme tak, jak uvidíme ve světě, jak jsou na tom některé státy, tak jsme dopadli velice dobře. No a my přejdeme na celosvětový rejstřík. Ve světě je k včerejšímu datu pozitivně testovaných 6 266 192 lidí. Zemřelo 375 559 lidí. A samozřejmě, že to jsou případy, které jsou nahlášeny, protože jistě celkově ten počet bude jiný. Údaje, které čerpám, jsou z univerzity Johna Hopkinse. Tato univerzita je zdrojem dat. Prakticky každý den přináší nové a nové údaje. Takže jak to vypadá v jednotlivých státech a hlavně v té první desítce, kterou vždycky zmiňuji? Jako vždy jsou na prvním místě Spojené státy americké, kde je 1 811 360 potvrzených případů a zemřelo zde 105 165 lidí. Na druhém místě Brazílie. Do Jižní Ameriky se přesunulo velké ohnisko a čím více případů, tím vlastně je ten virus agresivnější. Je zde tedy 526 447 potvrzených případů a zemřelo 29 937 lidí. Na třetím místě je Rusko, kde je potvrzených případů 414 328 a zemřelo zde 4849 lidí. Na čtvrtém místě je Velká Británie, kde je potvrzených případů 277 736 a zemřelo zde 39 127 lidí. Na pátém místě je Španělsko. Ve Španělsku je 239 638 potvrzených případů, podotýkám, vždycky je to od samého začátku, a zemřelo zde 27 127 lidí. Na šestém místě je Itálie, kde je 233 197 potvrzených případů a zemřelo zde 33 475 lidí. Za Itálií na sedmém místě je Indie, kde je 198 370 potvrzených případů a zemřelo zde 5608 lidí. Za Indií je Francie, kde je 189 348 potvrzených případů a zemřelo zde 28836 lidí.
Za Francií je Německo. Německo, kde je 183 594 potvrzených případů a kde zemřelo 8555 lidí. Na 10. místě se nachází Peru. V Peru je 170 039 potvrzených případů a zemřelo zde 4634 lidí. To svědčí o tom, co jsem říkala, že Jižní Amerika v současné době je hodně postižená. No a na 11. místě máme Turecko, pak je Irán, Chile, Mexiko, Kanada, Saúdská Arábie a za ní je Čína, dále Pákistán a pak Belgie. Belgie, která je, co se týká počtu obyvatel velikosti, podobná na naší zemi, tak zde je potvrzených 58 517 případů a zemřelo zde 9 486 lidí. To je opravdu velký rozdíl oproti číslům, které jsem zmiňovala v první části přehledu. Takže vážení takoví ti, kteří odsuzují roušky, já je taky nemám ráda a jak můžu, tak roušku nenosím, ale přece jenom jsem solidární s ostatními a vydržím tu chvíli. Vím, že když někdo je v zaměstnání a má celý den roušku, je to hodně nepříjemné. Samozřejmě si přejeme všichni, aby se situace ještě zlepšila a roušky už se nemusely nosit, ale pořád je potřeba mít se na pozoru a používat zdravý rozum. Tak a to je všechno z koronavirového světa a my se přesuneme na svodku od Boženky Weitingerové. Výběr ze svodky je ze dne 1.6.2020 z večerních hodin. V Göttingenu v Německu zaregistrovali zvýšený výskyt koronaviru po domácích večírcích. Většina postižených jsou členy různých početných rodin. Více než polovinu Ukrajinců čeká bída. Byla zveřejněna tristní prognóza. Podle nejhoršího scénáře bude Ukrajina ekonomicky vržena o 3 roky zpět. V Moskvě začíná druhá etapa zmírnění omezení. Od pondělka obnovují činnost některé obchodní společnosti a služby. Moskvané už mohou chodit na procházky, i když s řadou omezení. Roušky se musí nosit všude, kromě vlastního bytu. V USA promluvili o krizi v Severní Koreji. Severní Korea prý kvůli epidemii koronaviru a samozřejmě i kvůli americkým sankcím prožívá nejprudší pád ekonomiky od roku 1997. Někomu ze zajaců usekli i ruku bývalý ozbrojenec Ajdaru, obránce lidských práv, a novinář Jurij Asejev informoval o nelidském mučení, které probíhalo v trestním batalionu v roce 2014. Tak prý v uvozovkách žádné ztráty, kam vlastně mizejí mrtvoly ukrajinských vojáků. Jen od 25. do 31. května přišla ukrajinská armáda o 39 vojáků, z toho 19 zabitých a 20 zraněných. Vyplývá to z pravidelné zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. Černý Majdan se valí na Spojené státy. Proč úřady vysílají armádu? V USA už několik dní za sebou probíhají masové protestní akce, které zachvátily největší města země. USA se bojí čestného souboje s Ruskem, proto proti němu vedou podivnou válku, říká Jakov Kedmi. Vojensko-politický expert vysvětlil, proč Washington nemůže Moskvu v vozovkách zlomit. USA zuří kvůli tomu, že Rusko nebylo nějak poškozeno ani jedním případem jednostranného odstoupení USA od vzájemných dohod, proto se snaží vyjádřit alespoň své pohrdání Ruskem.
Sýrie. Nepřítel se znovu snaží rozpoutat válku, vyplývá to z nové reportáže ze Syrské arabské republiky. Pro turecké ozbrojené formace pokračují v provokacích proti vládním vojskům a chtějí vyvolat válečné střety. Zabiják bombardérů. USA závidí Rusku možnosti letounu MiG-31. V USA se rozhodli analyzovat, nakolik efektivně jsou tyto letouny schopné zastavovat strategické bombardéry jiných zemí. Ukrajina může přijít o další regiony. Komentátor Vladimír Kornilov pojmenoval hlavní příčinu budoucího rozpadu Ukrajiny, pokud Kyjev nepřestane šikanovat regiony, které dosud v sobě tají hrozbu separatismu, se zlou se potážou. Trump se schoval v bunkru Bílého domu, píší média. Prezident USA se v pátek večer nacházel v podzemním bunkru Bílého domu. Rusko bude hrát ve světové ekonomice po pandemii koronaviru zvláštní roli, říká bývalý ministr Velké Británie Lord George Baker, vyjmenoval výhody, kterými se může pochlubit Rusko. Porošenko ukázal příjmové prohlášení za uplynulý rok s 773 milionů hřiven svých příjmů, bylo přes 606 milionů z dividend. Hrozí na Ukrajině zavírání do blázinců za trest na novém návrhu zákona. Něco hodně páchne. Doteď může na Ukrajině poslat na nucené psychiatrické vyšetření jen psychiatr, ale na základě čeho, když se pacient odmítá podrobit vyšetření, vzniká začarovaný kruh. Bude moci poslat člověka na nucené vyšetření třeba rodina nebo policie, nebo dokonce soused? Za v uvozovkách otrockou práci. Ve státní dumě navrhli zavedení sociálních dávek pro ženy v domácnosti. V Rusku je za den zatím dvakrát více nově nakažených než vyléčených pacientů s koronavirem. Za včerejšek zemřelo 162 lidí. Ukrajinský ministr zdravotnictví promluvil o kolektivní imunitě a v uvozovkách středověkém přístupu. Nedávno také vysvětlil, že Ukrajina se nesnaží o vývoj vlastní vakcíny, protože na to nemá kapacity. Přímo na čerstvém hrobě ukrajinského vojáka, který dostal kulku do hlavy od ostřelovače v Donbasu, zemřel na selhání srdce jeho kolega a kamarád z dětství, který na pohřbu nesl jeho portrét. Oba dva pocházejí z Ukrajiny, okupované části Doněcké oblasti. USA vjel Ukrajinec s velkým nákladním autem do davu protestujících demonstrantů. Nikdo nebyl vážněji zraněn, protože se dav stačil rozutéci. Bogdan Večírko pochází z Vinnické oblasti Ukrajiny, má za sebou dokonce minulost, a to v Donbasu. Tak přece jen v protestech, které zachvátily Spojené státy, byla konečně nalezena ruská stopa. Pro svá tvrzení bývalá poradkyně Susan Rice samozřejmě neuvedla žádné indicie, natož důkazy. Na neuvěřitelně hloupá slova funkcionářky z administrativy bývalého prezidenta USA Baracka Obamy už zareagovali v Moskvě. V Kremlu prohlásili, že pozorně sledují nejnovější události v USA, ale považují je za vnitřní záležitost země. V Donbasu bylo zahájeno pátrání po velitelích ukrajinské armády, kteří se dopustili válečných zločinů. Generální prokuratura Luganské republiky vydala zatykač na 3 velitele ukrajinské armády pro činy spojené s genocidou a použitím zakázaných prostředků a metod vedení války. Plukovník Artyom Bogomolov, plukovník Dmitrij Bryžinský a plukovník Ivan Garas. DAF se vymkl kontrole. V USA byla ostřelována policejní stanice. V kalifornském městě Oakland demonstranti ostřelovali budovu místní policejní správy.
Lukašenko varoval opozici, že žádný Majdan v zemi nestrpí, v Bělorusku se budou konat volby. Nikol Pašinjan se nakazil koronavirem, ale do Moskvy na přehlídku vítězství přijede. Arménský premiér prohlásil, že přijal pozvání ruského prezidenta. U nás nemáme žádné, Zelenské Lukašenko vyzval obyvatele, aby nečekali při volbách žádný cirkus. V Kyjevě je potopa v důsledku lijáku, jaký v historii města ještě nezažili. Bylo určeno datum hlasování o úpravách ústavy Ruska. 1. červenec byl vyhlášen za den pracovního klidu. Jak může pro Zelenského skončit relativní klid v Donbasu? Ozbrojenci pravého sektoru se vydali k linii fronty. Černá Hora otevřela hranice pro turisty, ale ne ze všech zemí. Vstup povolili jen ze zemí, kde se zpomalil postup šíření koronaviru. Kremlu informovali, proč Putin nepozval Zelenského na přehlídku vítězství. Dmitrij Peskov prohlásil, že ve vztazích mezi Ruskem a Ukrajinou nedochází k potřebnému pokroku. Avakův poradce informoval, kam zmizelo 2700 vagónů obilí ze státních rezerv. V uvozovkách nenažrané myši způsobily Ukrajině ztrátu 800 milionů hřiven. Pohleďte alespoň v Den ochrany dětí do očí dětem Donbasu. Za co jste je připravili o jejich dětství a často i o život? Co vám udělali? Od začátku konfliktu v Donbasu zahynulo 115 dětí, z toho 91 v Doněcké a 34 v Luganské republice. Veškeré děti předškolního věku už nepoznali nic jiného než válku. Arkadij Babčenko se opět v uvozovkách blízknul dalším hloupým provokativním výrokem. Tentokrát sliboval, že se s velkou chutí projede na americkém tanku Abrams po Moskvě a projede věží federace. Na americké vojenské letecké základně Grand Forks došlo ke střelbě. Jsou hlášeni nejméně dva zabití vojáci. Příjmení zastřelených slibuje velení zveřejnit během zítřka. Probíhá vyšetřování. Budete vypadat jako klubko blbečků. Trump si podal guvernéry kvůli protestům. Prezident USA během konferenčního hovoru s gubernátory jednotlivých států drsně požadoval tvrdá opatření proti nepokojům. V Demokratické republice Kongo byl zaregistrován zvýšený výskyt horečky Ebola. Na místě už zasahuje expert Světové zdravotnické organizace. Ukrajince, který najel do davu demonstrantů v USA, se zastal Igor Mosejčuk. Požadoval okamžité propuštění z vazby. Bogdan Večirko se nedopustil žádného násilí a přesto sedí za mřížemi. Nechte je dýchat. Iránské ministerstvo zahraničí vyzvalo úřady USA, aby zastavili násilí páchané na občanech. Místostarostka Moskvy Anastázia Rakova informovala, jak se městu podařilo vyhnout nejhoršímu scénáři s koronavirem. Hlavní bylo včasné vytvoření dostatečného množství specializovaných míst pro pacienty s koronavirem. Zuckerberga kritizovali jeho podřízení kvůli Trumpovu příspěvku s výhrůžkami na adresu Facebooku. Zakladatel sociální sítě odmítl odstranit Trumpův příspěvek o střelbě na účastníky nepokojů.
Ledoborce zkrátili cestu do Číny o 2 měsíce. Poprvé v historii námořní dopravy tanker s ruským skapalněným plynem proplul severní mořskou cestou už v květnu, to je o 2 měsíce dříve než obvykle. Ponorky Jaseň mohou útočit pomocí cirkonu i spod ledu. V severní flotile proběhla cvičení, při kterých ponorka Severodvink z projektu 885 Jaseň uskutečnila cvičné odpaly nadzvukových raket s plochou drahou letu z pozice pod ledem. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženky Weitingerové, která byla ze zdroje rusvesna.su. A my popojedeme dál se zatočit na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Spolu s Ivanem Davidem se podíváme do Spojených států amerických. Příspěvek má název Amerika v plamenech. V USA mají letos volební rok. Na podzim budou volit federálního prezidenta, celou sněmovnu reprezentantů a třetinu senátu federálního kongresu. Mnohá velká americká města od východu na západ ale připomínají spíše scény z občanské války někde v zemích třetího světa. Hořící automobily, vyrabované obchody a násilné střety mezi policií a demonstranty. Ve státě Minnesota poslal guvernér na demonstranty v městě Minneapolis vojáky Národní gardy. USA to není žádná novinka. Podobné bouře násilí se na různých místech federace odehrávají od 60. let minulého století. I tentokrát bylo na počátku nepřiměřené použití násilí policisty proti neozbrojenému černému muži. Tentokrát se jedná také o nadměrné policejní násilí při zatčení černocha za poněkud triviální porušení zákona. Garneru to byl nezákonný prodej jednotlivých cigaret. Tentokrát byl 46-letý George Floyd obviněn ze snahy zbavit se falešné 20-dolarovky v obchodě. Rodina usmrceného muže vyzvala spoluobčany k pokojným protestům proti policejní brutalitě. Jako již mnohokrát, i nyní se na mnoha místech v USA protesty zvrhly v pouliční boje mezi policií a demonstranty. Podle reportéra NZZ současné scény v Minneapolis připomínají scény z roku 2014 ve Fergusonu ve státě Missouri, v roce 2015 Baltimore ve státě Maryland a v 2016 ve městě Charlotte v Severní Karolíně. Ve městech je chaos, probíhá rabování, násilné střety mezi policií a protestujícími. I příčina střetů je stejná, smrtelné policejní násilí proti neozbrojenému černému podezřelému. Demonstranti, kteří se neuchylují k násilnostem, používají stejná gesta jako v minulých případech. Drží se za ruce, jak to údajně dělal Michael Brown, když v srpnu 2014 byl zastřelen bílým policistou ve Fergusonu. I když tato verze události, kterou zpočátku šířila média, byla později při vyšetřování vyvrácena, zpívají v uvozovkách Nemůžu dýchat vzduch, jako Eric Garner, který zemřel v červenci 2014 při uškrcení bílým policistou na chodníku v New Yorku. Demonstranti používají stejné transparenty jako v letech 2014 až 2016 s texty jako Černý život se počítá, nemůžu dýchat, ruce vzhůru, nestřílej. Po několika dnech protestů byli 4 policisté, kteří se účastnili smrtelného nelegálního zásahu proti trafikantovi, propuštěni ze služby. Pátek proti nim bylo zahájeno trestní řízení pro zabití z nedbalosti, což byl jeden z požadavků nenásilných účastníků protestů. Jenže tou dobou už hořely mnohé ulice amerických měst. Americký dopisovatel NZZ přinesl informaci o koordinaci násilných akcí.
akcí. Citoval svědky, kteří uváděli, že viděli příjezdy mnoha kamionů plných mladých černochů ozbrojených baseballovými pálkami. Demonstranti o víkendu zaútočili také na centrálu televizní stanice CNN v Atlantě. Americké televizní stanice během víkendu opakovaně připomínaly podezření, že podobné násilnosti pomohly vyvolat v roce 2016 ruští hekři po zvolení Donalda Trumpa. Měli údajně mezi černochy šířit texty, které v nich měly vzbudit pocit beznaděje. Prý je tím chtěli přimět, aby nešli k volbám. A my se podíváme na další příspěvek. Název je Lid versus Věra Jourová. Německý zpravodajský web Tichist Einblick ukázal cestu, jak bojovat s cenzurou na Facebooku. Před bádensko-württemberským vrchním zemským soudem v Karlsruhe vyhrál soudní spor s v úvozovkách cenzorem najatým Facebookem, aby ověřoval pravdivost v úvozovkách zveřejňovaných zpráv. Soud podle německého deníku Die Welt nařídil odstranit ze sociální sítě hodnotící komentář facebookového cenzurního žoldnéře Korrektiv. Ten označil za v uvozovkách částečné fake news článek o otevřeném dopisu, který generálnímu tajemníkovi OSN Antoniovi Guterresovi poslalo 500 vědců, v němž zpochybňují takzvanou klimatickou nouzi. Korrektiv je nevládní nezisková organizace, která sama sebe označuje jako výzkumnou síť. Na základě obchodní smlouvy s Facebookem v Německu prověřuje pravdivost příspěvků, které nahlásí jiní uživatelé sociální sítě. U nás podobnou cenzurní službu pro Facebook nově provádí neziskovka Demagog. Pracovníci Korrektivu označili článek od dopisu 500 vědců k tématu klimatické nouze za částečně dezinformativní, což vedlo k tomu, že Facebook zpomaloval jeho šíření. Ke každému sdílení, které na sociální síti provedl některý uživatel Facebooku, navíc počítačový systém přivěsil oznámení Korrektivu o v uvozovkách nesprávnosti článku. Vydavatel Tichist Einblick Korrektiv zažaloval u soudu, u prvoinstančního krajského soudu v Mannheimu neuspěl, výrazně však zabodoval u odvolacího vrchního soudu v Karlsruhe. Odvolací soudci důkladně rozebrali německým základním zákonem, což je jakási ústava, garantované právo na svobodné šíření informací a přiklonili se na stranu zpravodajského webu. Cenzoři z Korrektivu se při označení článku za částečně dezinformační opírali o názor, že ne všichni signatáři dopisu zpochybňujícího stav klimatické nouze pracují jako vědci. Soud detailně posuzoval, co se podle názoru cenzorů považuje za vědu a kdo je podle nich vědec. Právníci obou stran i soudci si spornost hodnocení, kdo je a není vědec, názorně vysvětlili na pojmu jurisprudence. Jde o odborné označení právní vědy. Řada lidí ji nepovažuje za vědu, protože ti, kteří se jí živí, nepřináší žádné nové vynálezy, což lze ovšem říci i o řadě jiných disciplín, které jsou většinou lidí za vědecké označovány. Soud nakonec v rozsudku dospěl k závěru, že Korrektiv se dopustil subjektivního hodnocení obsahu dopisu, místo aby posuzoval pravdivost zprávy o tom, že dopis byl napsán a jako otevřený byl zveřejněn. Podle smlouvy s Facebookem mají cenzoři u příspěvků ze sdělovacích prostředků ověřovat, jestli se například skutečně stala událost, o níž médium referuje. Korrektoři tedy měli ověřit například z jiného informačního zdroje, jestli taková skupina lidí skutečně napsala a zveřejnila otevřený dopis generálnímu tajemníkovi OSN. Neměli však právo hodnotit obsah takového dopisu ani posuzovat, kdo z jeho autorů je a není vědec. Soud dal za pravdu vydavateli Tichist Einblick, který si stěžoval, že Korrektiv
moci svěřenému Facebookem zneužívá k nekalé konkurenci. I najatý cenzor totiž provádí svoji publikační činnost, kterou si rovněž vydělává peníze. Soud se při posuzování žaloby podrobně zabýval postavením obou aktérů. Na tom, že se média vzájemně komentují, neshledal nic protizákonného. Soudci však zdůraznili, že obě strany moci nejsou ve stejném postavení. Korektiv je na základě smlouvy s Facebookem vybaven pravomocí dávat razítko, označující za špatné produkty jiných konkurentů na mediálním trhu, čímž je může výrazně poškodit a sebe potenciálně zvýhodnit u předplatitelů, a podle soudců tuto moc zneužil. Pokud by Korektiv z Facebooku neodstranil všechna svá hodnocení tohoto článku, kterým poškodil vydavatele Tichist Einblick, hrozila by mu podle rozsudku vrchního soudu pokuta ve výši 250 tisíc eur. Členům statutárního orgánu Korektivu by navíc mohl hrozit trest 2 let odnětí svobody. I když se soud zatím neodhodlal přímo zakázat činnost cenzurních žoldnéřů, kteří dělají špinavou práci pro Facebook, výrazně jim tím zúžil prostor. V Německu si cenzoři budou muset důkladně rozmyslet a zvážit všechny okolnosti, než nějaký článek označí za dezinformační. Soud tím ukázal cestu k obraně nezávislým webům, které přináší informace, o nichž média hlavního proudu mlčí. Doposud byli cenzoři ve výhodě. Mačkat tlačítko fake news jim šlo velmi rychle. Nyní jim při jeho nesprávném použití mohou hrozit tisíce žalob, které je mohou finančně zničit. Nechat se najímat na takovou cenzořinu už nemusí být snadným a bezpečným způsobem výdělku. Facebook zavedl praxi žoldnéřských cenzurů po únorové schůzce šéfa firmy Marka Zuckerberga s místopředsedkyní Evropské komise Věrou Jourovou. Evropské komisi podle Jourové vadí spousta informací, které se o Evropské unii šíří po sociálních sítích, tedy zejména ty pro komisi nezrovna v uvozovkách lichotivé. Při osobním rozhovoru se zakladatele Facebooku snažila přimět k tomu, aby se sociální síť postavila na tu správnou stranu dobrovolně. V opačném případě by mohlo hrozit, že činnost sociálních sítí omezí nová směrnice nebo nařízení Evropské unie. Tolik celý článek. No, naše Věra Jourová se skutečně vyznamenala. Tak jako zmanipulovala demagog u nás, hlavně finančně, to se projeví brzy na cenzuře, všichni to pocítí, protože tahle soudružka Kabrhelová Jourová je ještě horší než cenzuři 50. let. Takže asi tolik k paní Jourové, za kterou já se osobně velice stydím. No a vážení posluchači, to byla poslední informace z dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová, Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.